Nazdar, nazdar, Na vážení. čas fabrikátor, hotovej. No, čau, já jsem Karby. Ne, fakt? Dobrý, tyjo. Zrujnoval jsi mi intro. Víš, co si proved? Teď jsem nemohl pozdravit diváky tak, jako vždycky. Okay. A víš co, sedu na to. Tohle ti nebude fungovat. Nebude ti to. Nebude ti to fungovat. Chce to velký napětí, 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 to ty nemáš, nemáš. To se úplně vedle mrf E. Mrf. Mrf E. Tady to dám. Ty jsi nepozdravil. No já se nepozdravil, protože mi to někdo zkazil. Čau, nazdar, nazdar. Dobře. Dobře. Něco jsem chtěl fermenter si vyrobit vlastně, že jo. Fermenter a styl jsem si chtěl vyrobit. Ale nejdřív se kouknu, jak mi frčí ta farma. Jestli už je soběstačná, tak jo. Co méně. Budeme potřeba humus. Jinak to funguje. Nezávisle na nějaký, na nějakým palivu. Hele, už máme přes tak dřevo. Myslím, že bychom i dřevo, počkej, kolik má, jaký má MCčko dřevo? Nevíš? Vyrobil bys transmutation ten tablet? Hele, když dám vedle MFEčka ten masfabrikátor, tak to pořád nejede. No víš, já postavil na ten masfabrikátor normální nukleárku. Tak jo. Co? Ne, nukleárku ne, počkej. Ty jsi to schválil, jeeej! Ne, to se neudělal. Jde se na to, jde se já na... nevěděl, co říkám. Jde se na to. Opo... ne. Jde se na to. Nebo já to postavím, já udělám speciální tunel hluboko. A ještě daleko od baráku, nemusíš se bát. No, tak jako pro mě, ale stačí okolo toho udělat ty refined věci. Víš co? Ty reinforced teda věci. Mhm. Ježiši Kriste! Pro mě za mě si ty udělají v pokojičku, když to bude chráněný, tak je mi to jedno. To bude ještě docela drahý, ne? Udělat, vyrobit. Mhm, to nebudu dělávit. To vyrobím offscreen. Že chci taky být někdy v záběru. Dobře. Já jsem si vypadl na tu horu a teď jdu skoncovat se všema uranium selama, co máme. Děláš si srandu? Děláš si srandu? Are you fucking kidding me? A první letěl. To je sakra. Ne, jdi s tobou. Kde jsou? Nevím, sakra. Jo, dobře, tu máš. Je to znebude? No, to byl ten zombák. Kolik, proč jsi to vyházel? To jsem neudělal. Proč jsi vyhodil 4 uranium sely? Všech těžký najít uran. Pomluva. Sakra, to bych chtěl zakopat aspoň, aby se nenašel. Zakopu tebe. Už si pro tebe jdu z motoru. Ne, počkej, mám moc levů na nějaký motorovky. Počkej, ne, proj. Hele, mám hrozný uranium selu. Nedělej to. Ne, já mám hrozný málo HPček. Promiň, já se, nemám zbrání. Miluj se. Když naházej mi veškerý uranium, co máš. Jestli máš 5 kusů, tak už ti víc nenaházím. Máš štěstí. Máš za sebou meč. Ne můj meč. To mi nedělej. Já mám nukleárky rád.
No, ale stejně nechceš vyrobit, protože jsou drahý. Ale vyrobím. Ne. Jo. To neuděláš. Co dělají ty reinforced věci? Reinforced. S advanced alloy. Tak to. Co se dělá advanced alloy? Z mixed metal ingotu. Ježišmarie. Energy link. Oil fabrikátor. Ježiš. Čistě. Ne, nemáchej okolo mě to motorovku furt. S tím se ohrožen. Tak já jsem si chtěl vyrobit fermenter, na to budeme potřebovat hodně moc bronzu a cínu. Možná by mi bylo čas nějaký cín začít vyrábět v tomhle. V tom netru, protože žádný už nemáme. Tak no. Všechno, co si vzal už je všechno, co máme. To je slušný. No, to by mohlo stačit na nějaký to malinký lechtáníčko. Aha, já mám ještě u sebe dva cíny. A čtyři bronze. Jsou bedně. Tím opadem. Tak, 46 není dělitelný 8, ale co se dá dělat? Fermenter, druhý fermenter a styl. Tak, máme fermenter, fermenter, styl. Co budeme potřebovat ještě tanky? Tady, jak jsme vždycky postavili nějakou hradbu, nám ji rozbouchl creeper, tak to vždycky vypadá jak totální struktury tady. Já nevím, jak mám napojit sakra ten masofabrikátor. Já už nevím, jak se dělá fermenter. Já už vím, jak ho jdu napojit. Vím. Z bronzgíru, co? Já to si srandu. My nemáme ani bronzgír. Ježišišmarja, to je... Tak jo, tam jsem to vlez. A jak se dělal styl, to bude z kamene. Styl. Z redstone, no dobrý. 4 redstone máme? Máme. Tak vyrobíme styl. Styl. Tak, teď ten fermenter, to budeme teda utřebovat. 1, 2, 3, 4. Z toho udělat... Tyhle kobl nemám. Tady. No, potřebuji si strčte někam. Písty, alien ingot. Tohle. Jetpack. Tak. Nesnáším, když nemám místo v batohu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bronzky. 1, 2, 3, 4. A... Jo, ale jich potřebuju 8. Ach jo. Takže ještě dřevo. Trac. Jsou ty slepice vůbec dospělý? To znáš, ne? Jo, jsou. Už dospěli. Kolik už vyházeli vajec? Kdo ví? Ne, chybí mi jeden kabo. Ale teď vyplivilo jedno vajce. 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 Jaký jsi kraje? Liberecký. Liberecký kraj. Tam, tam říkáme vajce. Vy říkáte vajce, jo? Dobrý. Mám mas fabrikátor a mám ho úplně k ničem. Dokud nemáme nukleárku. Fermenter. Kolik jsi byl nukleáru? To bylo soláru. Ne! Pomoc! Jak ho řeže. Co ty píčo, co? Kurva, creeper. Dobrej. Dobrý. No to jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Ale je to daleko od nás.
No, díra jako díra. Tam dám. Ježiši, jsem tu kombaš ninjinu chtěl narvat dřevo. Ježiš, kostlivec. Saná babiač. Buč. Odkat. Ty asi poposednu, já tady sedím jak ty vole. Retardy. Jo, já jsem jednou viděl takovýho ty vole a ten sedí je fakt divně. Mně svítí chodidlo, sněláš srandu. Nepříjemné. Moje noha. Kurk na to svým. Kde to zažehnem? Co? Ty fermentry. Já bych to dal možná do toho našeho baráku, teda do toho mýho místa tady. Tak jo. No. Aby to bylo krytý. I když nechápu, proč tady máme tajnou místnost, když o ní oba víme. To není tajná. Ne, je schovaná za obrazem. To je jenom netradiční chod. Netradiční chod? Kdyby to bylo praktičtější. Dveře jsou sice praktičtější, ale stojí za prd. Všichni je známe. Takže ty jsi chtěl jakoby proniknout něčím novým. No, prorazit do světa. Můžu tady kopat do zdi. Můžeš. Kopej si klidně pod sebe, do stropu, to je co. Tady vezmem ten apatit, když už jsme tu. Nemáme moc skla, věď? Skla jsme měli dost, než jsem to spotřeboval, tak nějak. A tohle to máme, bedně to by mělo stačit. Dobrý. Když nás budou čumět, tady můžou nic udělat. Ferment. Druhý fermentr. Zapojíme ale nejdřív jenom jeden. Mezi tím bude styl. Tak, fermenter bude potřeba přísun vody, saplingů. Takže, elektřiny. A hnojivo tam budeme dávat ručně. A tu energii, no. Tu energii budeme dávat zezadu. Ne, už tohle nedělej. Jenom abyste rozuměli, co to bylo, já občas třeba dostanu jen tak z ničeho nic, jako v Minecraftu takový chuť si protáhnout zápěstí na myši, tak si prostě začnu dělat totálního magora v Minecraftu a... Jednoduše řečeno prostě zešíví. No, vypadá. Son of a bitch. Zem, dej mi ten styl. Jeden styl. Tak. Potří sem. Prc. Ještě budeme potřebovat nějaký ty waterproof věci. Kaktusů je dost. Venku jo. A bych byl docela bych ocenil, kdybychom už tady měli nějaký trubky jako. Humus. Humus. Je trubky. Koblový, nebo stonový, to je jedno. Stonový. Udělám stonový trubky. A máme někde ten pipe waterproof? Mám ho jít se sbírat. To by bylo nejlepší. Důvěc mě, já tě větší srand. Stone. Creepři, you motherfuckers, you son of yow! Dobrý. Co tam blbneš? Myslel jsem si, že ho přeperu a... Oh, fuck! Kirby blew up. Já jsem si ho nevšim. Kirby blew. No, nejsem modrý. Ten si vybuch. Takže uděláme další fertilizer, jo? Přesně, já jsem se tady všude rozprsk. No a teď ještě do mě tří kostlivec. No, dej si, jdeš pohodě, pojď, he? Nejsiš tak drsný, když mám trofku, co? Tak cíkni. To je dobrý. Já, kurva, já jsem, no, to jsem dostal. Říká se sakra. No jo, kurva. Ale kdybys viděl, co jsem udělal, tak bys věřil, proč jsem to řekl. Ty, jak tam lítají ty vajíčka do toho kondenzoru, ne?
Ty bude docela lítá to rychle s těma vajíčkama. Dobrý nápad. Kondenzer. Nic. Já jsem nějakým způsobem zabil creepera, nevím jak. Kde s tím seš? Ještě jsem nezačal sbírat. No, pane, proč já to byl. Já už to sbírám, myslím tě, kolik. Proč to bude? Kolik jich potřebuješ? Mrtě na druhou. 8. Takže 2. 8. Mrtě na druhou, to je 2 na druhou, nečkej, 2 na druhou není 8. Nic na druhou není 8. Je? A ne celý číslo. No to nejno. By to bylo na třetí, tak ta dvojka tam jako je... No vlastně jo, celý číslo. Odmocněna z 8 na druhou je 8. A? Nebo ne? Jo, je. Ježiš, ta díra tady po tobě zase. To sklízíš celý? No. Víš, kolik je 8? Vyjde se ti to na prstech na rukou. Na prsty na ruka, na ruku, na prsty u rukou. Ty vole. Samotál. Jak se to řekne česky, ty vole? Na prsty u rukou. Na prsty u ruk. Cože? Ale jo, asi máš pravdu. Na ruční prsty. Na prsty. Ruční prsty. To je ještě větší blbost než to, co bylo první. Já nevím, ty jo. Jsi mi děláš ještě tady dobrý den. Půl druhý ráno. Z toho. Stone, waterproof. On tři. Ty ze mě ve půl druhý ráno dělá dobrý den a ty vole, co? Up. Kolikže těch stačí 8, jo? Teď už nic. Takže můžu všechno, co mám zasadit? Ne. Ne, ještě potřebuju. Když jsi říkal, já... Rozmyslel jsem si to. Já jsem tiž myslel, že nic znamená jako, že nic. Já si to rozmyslel. Všechno se dosadím. Dělám si sraní. To potřebuju. Ale prvnou jsem trošičku zvětšil, když se podíváš na minivoku. A to fakt potřebuju. Tady nevím, jak to vymyslíme. To neklapne? Tohle klapne. Redstone engine. Ježiši. Takhle. Co je? Bylo si mě? Ne. Bylo? Ježiši. Takhle. Jo, takhle. Tak jo, otoč se. Můžu. Chce se mi. Lajna, dobrá. Dobře jsi to nasypal, ty jo. Všechny na respekt. To máš redstone. Jsi ne, viď? Ne, nemám. Bacha. What the fuck? Co jsi to tady udělal? Pane bože. Pojď prosím tě, pojď, já tam potřebuji dát ty trubky. Jaj! Tak. Seber si tady tu lajnu. Ještě za tebou. Kolik budeme potřebovat těch trubek? 2 teleportační, waterproof. 1 na vstup, 1 na výstup. Ještě by to chtělo jednu dřevěnou waterproof. Já ne. No těch dřevěných waterproof bude potřebovat hodně ještě jako.
Se mi taky mohu udělat hned. Tak, tady bude potřeba... Tady bude potřeba ještě... Tohle. Jednou. Proč se mi dneska vůbec nic nedaří? Já jsem si vzal jedno vajíčko jenom tak cvičně. Já jsem docela štěstí. Jdi si doprava. Doprava. Teď doleva. Nevidím nic. Co mám vidět? Co hledám? Jezeře! Nazdár! Jmenuješ se? Víš, jak jsem ho pomenoval? Jak? Tweety. Nazdár Tweety! Tweety! A potom, ty si tak ňuňu potom. Co tě bojí? Já se neboj, promiň. Ale víš, co je tohle? To je meč? Nebo já Tweety mu neublížím. No proto. Já ho naučím všechny tričky. Tweety, pojď. Hele, já ti ukážu, jak se dělá fermenter, pojď. Stýď se. Pojď. Tak se koukej z dálky. Podívej se, jak dává tu hlavičku dů. Trhněte si, jo, vy dva. Potřebuji redstone. Asi... Pokusy. Taková historie, ten redstone prostě. Co tak si vem aloj, dráty ne. Proč tady dáváš tu hlínu, když sem potřebuji ještě lézt? Já se lek. Běž, má zajímavci. Dělej, třebu tam položit redstone. Čekal jsem jiný výsledek. Jdu pro aloj dráty. To nedám tím. Stává. Kde máme aloj dráty? Tady furt úplně totálně zbožňuje ty aloj dráty, ale pak když je má možnost vzít a ještě mu to radím, tak se nám prostě vezme redstone. Já jsem myslel, že to s redstonem bude samo. Samo? Já jsem to měl tak jakoby vymyšlený trochu. The fuck am I just doing? Ale už to funguje. A stačila jedna páka. Co tady je? A ten horní nefunguje. Jo, myslíš? Mm. Tak sleduj. Teď už jo. Se musíme dát nějaký palivo. Palivo. Když nevím, proč jsem tam dal palivo teď, když tam ještě nemáme z čeho jakoby kvasit. Tweety se přišel podívat na tebe. Já vím, já jsem s ní domluvený. Nepřineseš nějaký semínka? Teda saplingy. Mhm. Moc rád bych ti řekl, kde jsou, ale... Nevím. Ale ty to nevíš. Tak. No tak. Šup. Jo. Když těž jdu, tady tak jednoduchý se vyplácat z toho baráku, kde? Víš, v klidu. Tady resíftru. Logger tady nějak nefachá. Měl by. A není tmá nebo neprší? No, prší. No, tak to bude ono. Protože to na ty soláry musíme vyrobit tu elektrárnu, aby už to mělo nějaký smysl. Tady všechno na páky, ty vás si snad k tomu dělám nějaký program tady. A je to tady, takže očekávejte druhý speciální díl z komputerka. Hej, Tweety, co tady děláš? On zdrhnul normálně. Hej, Tweety, máš se koukat na mě, ne? A je v naší hlavní místnosti, on zdrhnul. Jsem zdravý, jak ho sem dostaneš. Jdem vajíčkem. Old fashion way. Tak počkej. Zmizeli všechny redstone engine. Z neznámýho důvodu. Tak jo. Přinesl jsi mi něco zajímavého aspoň. Přinesl. Tady to. Lidi, je to otevřený.
Celou dobu to bylo otevřený. Jo, to ono. Nechal jsi tam něco? Ty vole, kde jsi to vzal? To tam bylo? Jeden vzal ze stromu a zbytek naklonoval. Aha. Tak jo, teď už to chce jenom kýble s vodou. Tak upaluj. Kolik? Co nejvíc. Stačí dva udělat nekonečný zdroje. Jinak fermentr nebude fermentovat. Pak by to chtělo udělat pumpu. Kdybychom mohli pumpovat. To rozebereme pak tam tu olejovou. Víš co? Hmm. Nedá se kýbl udělat z cínu? Dá? To nevím. Jo, dá. Ten cínový kýbl. A... Tyjo, tadyhle ten díl už je taky docela dost přes limit, ale což to nevadí. Což to nevadí. A udělali jsme tam velký prd. Náhodou máme už celou odštěmňovačku. Chci tu vodu. Ježišišmarja. Ježišiš pane... Noč já. V tom jsem vodné vždycky já. Dělej jsem to nalej. Neštvi mě. Okay. A pojď mi pomoct nalejvat. Dávej to do toho spodního pravýho. No. Aspoň přes půlku a do té doby vyrobíme nějakou pumpu. Jež. Pak tady uděláme tu pumpu, co oni formulujeme. A na to už je tady připravená tato teleportační trubka. A tady ta teleportační trubka je připravená na příchozí semínka, který budou chodit z toho. Z té blbosti. Ze stromové farmy. Tak, fermenter nefunguje, protože tam na něj funguje ten engine. Teda styl, to je vždycky spletu. Hele, a ve stylu nemáme čím zatopit, nemáš tu uhlí? Ne. Mám, ne. Dřevo. 10 kusů planěk, ale můžu přitáhnout nějaký uhlí. Stačí jedna. Jinak naplnil jsem ty fermentry, nebo co to bylo. Jo. Tadyhle ty celý 4 bloky budou, teda ty dva tyhle ty budou nahrazený v brzký době trubkama energetickýma. Takže to bude fungovat víceméně soběstačně, jako vždycky. A o to se mi vždycky snažíme. Takže tohle by bylo asi pro tenhle díl. Ještě tam nadpeme ten, to uhlí, když už jsme se do toho vrhli. Kde je Tweety? Tejská se mi pod Tweetem. Já už vyrábím plot, aby nám neutekl. To je dobrý, tady to prosklená místnost. Jo, jinak creepři bouchají přes ten blok, viď? V té nové verzi. V téhle verzi určitě. V téhle verzi ne. V téhle verzi jo. My máme 21 pístů, ty kros. A jsem kopčil. Kde seš? Ačkej. Tenhle díl už má 30 minut. Mě to zase bude házet všude black screen, mi to budou renderovat 6x. Já nevím, pro co jsem šel. Pro to uhlí. Jo, jasný. Oh. Když dva steky, tak dva steky, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Necelý. Je. Co? Třeba vajíčka. Hodně vajíček. A neodtvíte ho nahnat nějakým způsobem dovnitř. Ale nenapadá mě žádný způsob. Nalákej ho navít. Teď ho ani nevím, kde je. Chudák Tweety. Haló, Tweety. Ztratil se kluk jeden už. Son of a bitch, mi běhá po poli. On mi zde úplně pošlepal. Go fuck. No, to byl Tweety, no. Son of a bitch. Tweety tě pošlepal.
No, přetáhnu motorovku, počkej. Ne, to není hodný. No, jo, už jsem tvoj. To mi tady úplně celý pošlapal, ježišmarja. Tweety, no, jasně. No. Ukaž. No, musel být on. Ale tak jo, tak to ukončíme. Mm-hmm. Další díl. Takže zatím ahoj a mějte se. Čau, čau.